Takže zdravím zase opět u dalšího videjka a dneska tady máme teda Ibizu. Já jsem se rozhodl, že teda na ní začnu zase dělat něco. Ono je tam, mám tam zatím roztočený interiér, ale s tím, že vzhledem tomu, že nemám co dělat, a tady to taky čeká, to schne tam barva, tak jsem se rozhodl, že začneme Ibizu. No, v první řadě ještě, než začneme, tak ještě bych se chtěl zmínit, já nevím, jestli jsem vám to říkal v minulém videu, ale jak jsem to smykal sem do dílny, tak jsem zjistil, že začíná chcát řízení, že? To vám můžu ukázat rovnou tady. Jo, tady je flek od serva. Takže začínáte s řízení, což není dobrý. A pro mě je hlavní otázka, jestli už to bylo načatý, anebo jestli to náhodou, ale zase mi přijde jako kravina, aby to bylo teďka nečekaně, protože já jsem s tím autem v podstatě jel asi jenom přeženu kilometr a řízení všechno fungovalo, jo. Tak jsem to teda teoreticky zkontroloval tady, jo. Prostě když si to vezmu, já nevím, jestli to mobil zaostří. Jo, tak prostě je tam minimum, jo. Je to prostě na houby. Takže to vypadá, že já budu muset to řízení dělat taky, no. Je fakt, že jsem ho dělal teda na Sharanu, dělal jsem ho na Felině, tady na téhle. A plus ještě na jedné, myslím, takže nic extra složitýho to není. Tady je jako sice jasný, tady máte ještě navíc čerpadlo, jo, nějaký hadice, protože tady je vlastně posilovač, ale jinak v reálu je to stejný všecko. Ale s tím, že na tohle se dneska nevrhnu, protože furt ještě to auto chci mít na čtyřech, kdyby se fakt muselo odjet, protože tady neustále teče. Teď se tady trošku strhl liak, takže jsem viděl, jak to krásně valí. Takže ještě to radši nechám na čtyřech kolech. Budu mít jistotu, že prostě kdyby náhodou jsem se rozmyslel, že skončím v téhle garáži, tak ať vím, že to auto nemám rozebraný a můžu ho normálně naložit na podvál a odjet. Takže, co já teda potřebuji dneska dělat? Takže, sundáme si tady toto, tady to vedení komplet, sundáme EGR, vytáhneme i celý to sání asi, to bude asi lepší. Jo, a tady jsem vám chtěl ukázat kůler. No, tady je kůler, teda ten, co byl na autě, toto je myslím přední strana, jo, takže takhle to vypadá, je to teda dole komplet úplně. Takže to vyměníme, plus ještě tady tu hadicu, nebo tu trubku, tu. No, je to taky jakýsi zalískaný, uvidíme, nějak to zkusím vyčistit a uvidím, co s tím půjde dál udělat. Přemýšlel jsem, že bych ty hadice vyměnil všechny, asi tady tuhle, tuto, plus ty spodní, ještě co je vlastně tady na tom vývodu. A přemýšlel jsem, že bych sundal i tady to sání celé. Protože tady to je taky jakýsi zasraný odole, jo, takže bych se podíval rovnou do všeho, co tam je. Plus ještě samozřejmě tady hadice od turbe, tady tuto. Tuhle bych taky vytáhl, podíval bych se, zkontroloval, jak to vypadá. A rovnou bych pročistil komplet celý sání, s tím, že jakmile něco budu vědět, nebo objevím, tak tady když to vezmu, nevím, jestli to sundám, jo. Ten EGR je taky potřeba trošku vyčistit. Jo, takže to mě čeká taky, s tím, že po případě, kdybych něco objevil, tak se to doobjedná, udělá. A zároveň zjistíme možná, a i tady přemýšlím, že bych se podíval na vůli na turbu, jak to vypadá. Jestli je chycený nebo ne. No. Takže jo, takže půjdeme asi dělat něco. No, takže co tady máme? Takže máme tady sání sundaný z motoru, tady ono to moc nejde vidět, jo, ale tady ten olej je taky ku podivu. Jako není to tak extrémně, jak třeba tady, ale prostě nelíbí se mi to, furt se mi to nezdá, protože, jako vidíte, jo, prostě
Není to tak hrozný, jak jsem si myslel, třeba jak to bylo na Šaranu nebo na Toledu, ale tady třeba trubka Odegru, jo. Tady prostě toto už taky bylo tak trošku jako chycený. Těsnění musím koupit nový hadice. No, jako taky jsem tam prsakuje nějaký olej. Co mě zarazilo, že je olej aj tady, jo. Jako tady toto, ale to si myslím, že má za následek tady tahle ta trubka, tady ta plastová kravina. Protože zbytek už je, no, i když tady člověče koukám taky. No, vypadá to, že asi budu muset asi pravděpodobně vytáhnout aj celý turbo. Nevím ještě, jak to udělat, ale toto je vlastně kulér, to jsem vám ukazoval. Tady je vedení ke kuléru. Myslím z jedné strany, z druhé strany. Tady to ale nevypadá tak hrozně. Tady toto je hadice Odegru. Směrem do kuleru. No. Takže a samotný Egr je tady. No, takže to je úplně zalískaný odole a špinavý. Takže otázka je, co s tím budeme dělat. No, já hlavně myslím ještě samozřejmě najít, nebo zaprvé zjistit, kde ten olej konkrétně může prosakovat. Ještě co jsem přemýšlel, že udělám, tak přetěsníme víko, když už tohle je sundaný. Jinak, teď to ukážu možná trošku blbě. Turbo vypadá, že je dobré. Jako co se týče vůle, no, jako nějakou tam má, no, ale jako směrem takhle vůli nemá, ono má vůli jenom takto. Což nevím, jestli je v pořádku nebo ne. No, tady když to vezmu ještě od toho, od výfuku, tak tady je vlastně taky. No, to vypadá, že asi možná i tu turbo vytáhneme ven. Uvidím ještě, no. No, ale nicméně dobrý, jako hlavní je, že to sání mám venku. Takže to nějak vypadá ještě u toho, no. No a... Musím vyměnit tady tuto hadicu, co se si všimne, že někde to látá, ale stylem, že tam dá tady tuto. Což je pod tlak od brzdového posilovače. Od posilovače brzd, tak. Takže já musím zehnat do originálu, protože tady ta hadice je taková zlomená trochu. A to by nemělo být. Takže to je další věc, co budeme řešit. Ty podtlaky budeme měnit komplet. Tady vidím, že vede jakási dolů. Ne, to jsem. Jo, podtlakový hadice vyměníme kompletně, jo, protože ty taky něco už mají za sebou. Musíme spravit tady tenhle pin. Dát tady nový regulátor a... Přemýšlel jsem, že se podívám aj rovnou na rozvody potom. No a já si teda, vzhledem tomu, že tady je aj super přístup, tak přemýšlím, že sundám výfuk a řízení potom. Ale ten výfuk a to řízení, to udělám všecko při jednom, to udělám až v jiném videu, protože dneska konkrétně já se budu zabývat tím turbem a hlavně tím sáním, co tam konkrétně špatně a co bych s tím měl dělat nebo neměl. Nicméně, furt mi je divný, že ten Egr prostě, že je takhle zarýskaný, jo, že prostě, jenomže je to zajímavý, protože když to vlastně vezmu od samého filterboxu, jo, tak od filterboxu do turba, tam nějaký olej jde, a je, vypadá to spíš, jak kdyby to prosakoval. Nevypadá to úplně jako nejhůř, ale jako když se na to kouknu, tak to vypadá, že to je jenom takových jako jenom tak ví jenom, jak když prostě někde se odpáří ten olej. Z turba to jde do kuleru. Kuler je poblitej, od oleje ale fest. Z kuleru to pak jde do sání, nebo takhle, do Egru a pak do sání. No a Egr je zalískaný jak prase a sání taky. Takže ono mi přijde, že, protože ty hadice nevypadají zase tak na tom tak úplně nejhůř. Jo, takže ono mi to přijde, že prostě ten olej je jenom místy, jenom prostě jenom někde. Jak kdyby prostě, já nevím, no, já jako samozřejmě já to zkusím vyčistit. Ten Egr
Nevím, já přemýšlím, že ho buď ho asi koupím novej, ale udělal jsem hovadinu, já jsem tady měl motor 100 leda, že? Já jsem ho debil prodal, ještě fest pod cenou, takže jsem si ho blbec měl nechat na díli, protože toto je 81 kW, to ledo byla 81, bylo tam všecko, bylo tam egr, bylo tam posilovač, všechno. Já jsem debil, že jsem si ho nenechal. Já teď už je to jedno, to už to řešit nebudu. Ale jako říkám, zaráží mě prostě, že to vypadá tak, jak to vypadá ten systém, že prostě jediný místo, který je fakt jako zalískaný od oleja, tak je otocání od filtru, jakoby ten vybočovač, což je jakoby odvětrávání výka ventilu. Odvětrávání výka ventilu. Další místo, který je zaprasený, tak je cooler, egr a u turba, když jsem si dal tu hadici, tak tam byla jen taková maličká loužička, ale bylo to tak na dvě kapky, když to řeknu blbě. Ale jako to turbo ani vůli nemá, takže jako nevím, po čem jít. Ale víte co, já to udělám takhle. Já to teda udělám tak, že tohleto video ukončím, vy mi do dokumentu napište, co to konkrétně může být, nebo po čem mám jít. A když tak si to příští video můžeme zkusit rozebrat a zjistit, co a jak. Já se pokusím to zatím vyčistit, ten egr a ty věci kolem, s tím, že já ale udělám tady na tohle udělám záslepku, já to tam nebudu nechávat otevřený. Protože to je docela zalískaný jak jetel a prostě to nemá smysl. Toto. Tady je další ještě věc, tady to víčko od té klikové skříně, od té klikové, teda klikové skříně, od toho výka ventilu, jo, to je taky docela zalískaný, jo, ale vím, že tam ta hadice nedržela, takže těžko říct, no. Takže to všecko vyčistím, zkusím pohledat ještě po fóru, ale já to asi vidím tak, že toto si rozdělíme asi na dvě nebo na tři videa, protože nevím, ještě se zkusím zeptat v práci mechaniku, co to může dělat. Já to udělám tak, prostě dáme to na dvě videa nebo na tři, a podle toho, co ještě třeba mi někdo poradí nebo neporadí, tak se bude jednat dál. Jo? Takže počítejte s tím, že bude hnedka další video opět s turbem a uvidíme, jak to půjde dál a co se samozřejmě zkusí zjistit, nebo co byste třeba poradili vy, pokud už jste tady se s tímhle tím problémem setkali někdy. Takže jo, takže z tohohle videjka to teda asi bylo vše a já teda budu čekat na vaše reakce a určitě si to rozebereme v dalším videu. Takže zatím díky a zatím zdarec.